Ahoj, máte za sebou dlouhý den v práci nebo jste si pořádně zamakali? Důležité je se taky protáhnout. No a já vám ukážu pár cviků, které by se vám mohly hodit. Začneme hned prvním cvikem. Stoupneme si ke kraji bazénu, jednou rukou se opřeme a překřížíme si nohy. Paty ale zůstanou na zemi. Začneme se vytahovat z pánve a z celého trupu nahoru a začneme se uklánět k oporové ruce. Abychom si uvolnili přední část těla, dáme obě ruce na okraj bazénu. Kolena jsou natažené a paty zůstávají na zemi. Tlačíme pánev dozadu. Hlava a váš pohled celou dobu směřuje ke dlani. Teď vám ukážu, jak uvolnit pánevní oblast nebo třísla po dlouhé jízdě na kole, běhu či sezení v kanceláři. Zvedneme jednu nohu, pokrčíme ji v koleni a zanožíme. Nárt si vložíme do dlaně. Snažíme se nárt tlačit do dlaně větší silou, ale zároveň protlačovat pánev dopředu. Myslete také na to, abyste se vytahovali z trupu nahoru. Nejenom tyto cviky, ale mnoho dalších můžete dělat v bazénu, takže se určitě nebojte a využijte ho k relaxaci a k protažení, protože vaše tělo si to určitě zaslouží.